Kravařské zastupitelstvo se výjimečně nesešlo na zámku, ale v místní farní stodole a přišlo se na něj podívat tradičně mnoho lidí. U příležitosti narozenin místostarostky také vedení obce paní Likasové popřálo. Samozřejmě zastupitelstvo začalo slavnostně i tím, že je doba adventní, a slavnostně i tím, že naše paní místostarostka se dožila krásného životního jubila. Zastupitelé také věcnými dary ohodnotili místní dárce krve, kteří v letošním roce takto pomohli již mnohokrát. Poté se přistoupilo opět k programu. Město si mimo jiné schválilo také rozpočet na příští rok. Což prošlo, domluvili jsme se vlastně na věcech, které se musí omezit, které půjdou dále, protože máme taktéž menší vlastně daňové výnosy, jak v letošním roce, tak předpokládáme, že asi i v příštím roce budou, takže podle toho jsme se chovali. Město se zabývalo také místní mateřskou školou. Chceme se zaměřit dále na rekonstrukci mateřské školy v Koutech, do dělání nebo do vybudování vlastně hřiště v této mateřské škole. Chtěli bychom taktéž pracovat na projektu zateplení budovy, výměna oken tohoto vlastně této naší příspěvkové organizace. Z Kravař Simona Janíková.